29. června se v Dummy Bubble v Pražské ulici uskutečnil slavnostní předprodej permanentek na novou sezónu 2018-2019. Jaký byl zájem o dnešní předprodej permanentek? Tak s klukama jsme moc rádi, že přišlo dost lidí napříč vlastně všech věkových kategorií. Fotili se s vámi lidé, nechávali si podepisovat plakáty? Ano, tak to bylo samozřejmostí, bylo to napsané i vlastně v pozvánce na předprodej. Takže jsme se vyfotili víceméně se všema lidma, všem jsme podepsali plakáty. Byl zájem o podpisy a fotky i ostatních, co si třeba nekoupili permanentku? Zájem byl, dneska se rozdávalo vysvědčení, chodilo tady spoustu dětí, spoustu si jich vzalo postupový plakát a chtělo se s námi vyfotit. Tak já bych chtěl vyzvat veškerý, co to nestihli, nebo měli něco, že se mohli dostavit tady k nám, koupit si permanentku, tak ať si teda koupí dodatečně a choďte a přijďte, bude to hezký, zase jsme zpátky v lize, tak si to užijeme všichni spolu. Přesně tak, permanentky můžete dále zakupovat v Dummy Bubble v Pražské ulici nebo na sekretariátu 1. FK Příbram.